Was ist denn passiert, Faustinau? Er hat mich erwischt, dieser Schniora. Ist er zu Hause? Eine Woche wieder. Und? Was hast du dazu zu sagen? Komm her. Ich dich! Hey, hey, immer mit der Ruhe! Paco! Geh mal und du kannst dir einen neuen Job suchen, verstanden? Komm, bitte. Wer hat dir das angetan? Du bist ein Schwein. Gegen halb tot prügeln? Was habt ihr mit ihm vor? Naja, wir sperren ihn in die Arbeit und... Steig in den Wagen. Ah. Halt den Mund! Wann hast du eigentlich das letzte Mal gebadet? Jsem Francouzka, ne Angličanka. Tohle mi připadá jako hodně špatný nápad. Ale prosím tě, čeho se bojíš? Kde mám začít? Ne, počkej, ještě než ti je dám. Nemáš otázky? Jen jedno. Jak rychle to jezdí? To je špatná otázka. Měli jsme dohodu. Děkuju. Jak je řidičák? Kde jsou koně? Ve, kudy mám jít? A jak pak bych to asi měla vědět? Hostinec Meltzer, Sonnenhegel. Meltzer, jo, Arnold, jo. Pojedete kolem třech vinic, pak se dáte nahoru do kopce. Nahoře poslední dům, nemůžete to minout. Díky. Ukáž, vezmu ti to. Díky. Zdravím. Hledám Oliver. Nechápu, že jsme nevymysleli, čím se jako živíme. A se kterým z těch kluků si to asi tak rozdám na tom školním srazu? A, Casey Degen. No tak, nemáme moc času. Už vím. Řekneme, že máme vlastní firmu. A, dobrý. A s čím? Co když jsme jako něco vymysleli? Jako co? No,
Musí to být něco, o čem všichni slyšeli, ale nikdo vlastně neví, kdo to vymyslel. Pane bože, mám to! Přílepky! Všichni vědí, co to je. Jo. To jsou ty žlutý věci s proužkem lepu na roubu? Jo. Takže, od Vysoký děláme spolu v reklamní agentuře. No, Vysoká, dobrý. Jo, a jednou takhle chystáme klientovi velkou reklamní kampaň. Mm-hmm. Takže probíráme nový nápady a najednou nám došly svorky na papír. Jo. Dobře, takže potom jsem řekla jsem tohle. Nebylo by skvělý, kdyby na zadní straně papíru bylo lepidlo. Takže kdybych ho dala na jiný papír, zůstal by tam, víš, sám i bez svorky. Jo. A ty jsi jako měla nějakýho dědu nebo strejdu, co měl papírnickou firmu nebo papírnu, a tím to všechno může skončit. O, pane bože, to je perfektní. Váhod, nemyslíš? Tak jo, ale co? To zní, že jsi vymyslela přílepky úplně sama. Co jsem teda udělala já? No, byl to tvůj děda nebo strejc. Jo. Myslím, že jsi mnohem přesvědčivější jako designér. Tak jo. Ty jsi na mě naštvaná. Nejsem, proč bych měla bejt? Ale teď už konečně vím, co si o mě myslíš. Já věděla, že se to stane. Sakra. Ty chceš upřímnost? Tak jo, fajn. Okay. Who would you rather have sex with? Luke Perry or Brandon? I don't know. Nice hair. No. Probably Cary Grant. Yeah, totally. Yeah, all right, Michelle. Hi, my husband's an earthworm, but he's still a really big movie star. You know what, though? If he did live here once, that means that he walked on this driveway. That's true. Yeah. Oh, hey, excuse us. Will you take our picture? Sure, no problem. Thanks. Okay. Okay, Polly. I would never just stand like that in my shoes. Yeah.